Takhle, ono to těhotenství, to nestačí projednat jenom s vámi. Bylo by dobré to projednat ještě s Já to doma partnerem. Projednám. Ne, my bychom někdy rádi, ale tak uvidíme. No ne, ale jestli si na to sednete někdy jako nad Ferman a řeknete, hele, červen je volný. Ne, takhle to asi úplně nepůjde. Ne. Tohle je funny, tohle je oblíbený moment, když si člověka takhle fotí. To mám pocit. Je to takový intimní, no. Takový intimní člověk. A člověk se vůbec necítí. A tohle už je funny. Ano, necítí jako debil. Tak tam jsem se cítil jako debil a tady se tak tváří. Ale jinak ona ta, jo, ono se vyplo. Ale takhle, je něco, já nemám rád nepořádek, ale přesto ho pořád dělám. Ano. Takže já pak musím mít někoho, kdo to uklidí a mě se uleví. Ano. Ale to vy nejste, vy uklízíte hned po sobě? Ne. Ne. Ne? Taky máme úžasnou paní, která nám chodí pomáhat, ne. Ale já se to jako snažím, já vždycky udělám ten nepořádek jako veliký a pak ho zase organizuju, že to jako pak zase všechno zasouvá. No a to máš pan manžel, ne manžel? To není manžel. Není ještě. Tomáš není manžel. Takže on je v plánu. No, tak... Partner. A jsme Tomáš... taky jako zarezervovaný. Jo, ne, to je nejlepší, dneska už se svatbám smějou, že jo, jakože to je stará móda. No ne, ale jaký je on na tom s tím pořádkem? On je právě jako hodně uklízí. Prosím, no. On je takhle nemocný nějak. No. Je to jako těžký, že třeba já, když jako neuklidím ty věci domečky, tak on pak jde Tomáš a uklidí. Jo, on je tenhle typ, no, jo. No. Teď on je hokejista, ne? No, bývalý hokejista, má to takhle seřazený. On nějak uklízeli před bránou a tak. Právě tam dělal ten pořádek. Dělal si pořádek v obraně, jo. Jo, ale to není dobrý. Tam to, no. Jako to má být, ten element toho pořádku a úklidu má být spíš žena, ne? No, tak u nás se to tak jako vyrovná, ale zase, jako myslím, tady až tohle v sobě vůbec nemá, takže ten nepořádek dělá non-stop a pořád. No, to se uvidí teprve, no, ale je to zajímavý. To já bych jíli do Tomáše neřekl, že on je tenhle ten kuchyňka, jako. No, on není kuchyř, že to on třeba vůbec jako nevaří, to ne. No, ještě aby vařil, když uklíží. Maria, jako... pak už jenom opravdu se nechat přeoperovat. Ne, nevaří vůbec, ale prostě, když tam jako něco je, tak to sám jako zvedne. To jsem sama překvapená. No záleží, co to je. Kdyby tam bylo třeba lejno, tak to já ho taky zvednu. To, že mně přijde divný, aby něco takového jako bylo v bytě, ale ne, jinak jako... Jakýkoliv věci taky sebere a dá je tam, kam jako patří. Tam, já vy víte, kam patří, jako. No já to takhle, vím. Takhle, pozor, jsou rodiny, možná jste to vy, co ani nemají moc co uklízet, mají jenom oblečení, věci pro děti, že nemají haraburdí, bordel, papíry. My máme. Máte, máme několik takových jako míst, máme takový jako šuplík v kuchyni, kde je úplně všechno, ale když tam potom něco konkrétního hledáte, tak to vůbec nemůžete najít. My to děláme komorově. Teda Ivanka má takový systém, že plníme jeden pokoj a pak ho zamkneme. A my nemáme tak velký byt, takže... No, my musíme mít, protože on je za chvíli malý, že jo. A... Já to měl se svojí maminkou, to je vidět, že muž někdy inklinuje k podobným typům. A pak, když už máte půl bytu pozamykanýho, tak se to zjednoduší. Takže všude bydlej věci a vy jste v jednom obýváku. Ale tak mě to zajímalo, jestli k tomu neinklinujete asi. Ne? Jo, taky. Taky mám jako, že některé ty věci, jako já jsem z jednoho pokoje udělala šatnu a někdy prostě pak, ale... Pak mám na to tu trpělivost, prostě tu šatnu celou jako vytřídit a pak jsem na ní pyšná, chodím se na ní koukat a nechci tam vlastně ty dávat ty věci a pak to zase zahromadím někde jinde, ale... Já mám jsem takový... vás evidentně neuspokojil, ne, jako ne, odpovědí. Já jsem si vybavil některé svoje zážitky, ale ty jsou velmi smutný, pokud jde o tohleto bydlení. No ale tak je to troufalost do toho jít vůbec. No je to strašný, to jako taky už si dávám jako pozor. No dobře, no tak ale je pravda, že spousta zpěváků, který tak ty noty všechno zná, a pak mají problém zase držet tón nebo chytit tón a takový. A to jste jako nepoznala vy, ne? Jo, taky se mi stalo. No a teď, když je stalo, já mám tu výhodu, že já to nepoznám, takže... Já to zpívám jako... vždycky v dobrém rozpoložení. To se vám vždycky jako může stát, že to někam ujede. No a teďko ten chlapeček, když je takhle mrňavej, no tak to budete muset mít chůvu, že jo? Ne, já mám tu mamku. A já maminku, se jako snažím... A maminka je taky tahle. Mamka je jako, ta se povala i s bráchou jako oba. Ta je velmi pečlivá, ano, že ano, jo? Ano, ano, ano.
Přísná taková, ale spravedlivá. Jo? No. No ale ona je hodně jako, protože jsem jí měl čest poznat, ona přece chodí vždycky s takovou celou partou do toho divadla. No. A to jsou všichni takové puntičkáři nějaký? Ne, jenom máma. Jo? No ale ona je úplně jako do špendlíku, ne? A třeba právě, když viděla poprvé Fanny, tak říkala, že to bylo dobrý, ale že neměla brýle, že přijde ještě jednou, jestli se nespletla. A přišla ještě jednou s brýlem a říkala, že to bylo dobrý, ale teď právě ve studiu z ní byla úplně nadšená a já teda taky. Jo. To jsme vlastně, já totiž tam hraju jako úžasný lidi, já jsem úplně jako šťastná. Hraje tam Roman Zach, Michal Slaný, Ondra Izný, Ladislav Frej, Jana Krauzová, Jana Striková, Lenička Termerová mi hraje maminku, já jsem určitě na někoho zapomněla, prostě hrajou tam báječní lidi a režíval to Ondra Sokol a já jsem fakt byla jako šťastná. Sedmým nebi. No. No tak ono to je důležitý na divadle, obzvlášť s kým člověk hraje, že jo? Strašně je to. A důležitý. Co budete dělat teď? No, já jsem si jako řekla, že vlastně po tom mateřský, zkoušet nebudu nic, já jsem ne. Po mateřský se vrátila akorát do Evity a tak jako tu Fanny jsem byla strašně ráda za to, že to jako uvedou a já myslím, že mi to jako stačí. No a jak to podle vás, vy jste zkušená v těch muzikálech, že jo? Kolika jste zpívala už? Já nevím, ale hodně. Si máte spočítat, než sem jdete. No, můžeme to počítat teď, ale... No ale ne, já jsem si myslel, má to podle vás nějaký trend? Jak to jako teď se vám úplně neporozuměla. Zpěvačky nemusí být jako, chytrý. Jsi se tam... No, tak já jsem nečekal, že trend bude zabiják, ale... A vidíte. Vyvíjí se to nějak jako zlepšuje nebo zhoršuje, nebo něco se mění, nebo je něco jinak, než když jste začínala? Tak já, když jsem začínala, tak těch muzikálů zase tolik nebylo. A hrálo se tak, jako že se hrálo od pondělí do neděle. No. Takže vám vlastně jste s jedním kusem vydržel třeba 3 roky. Tak ta doba je nenávratně pryč. No. A vlastně se jako dělá těch produkcí vzniklo mnohem víc, protože si asi rozkřiklo, že to je fajn a lidi chodějí. Mám pocit, že se jako vlastně z České republiky stalo takový jako taková muzikálová země, že to tady to opravdu... Zpíváme si tady, no, tak co tu máme dělat taky. Že lidi mají muzikál jako rádi, já jsem za to teda vděčná. A ten trend... Tak jako myslím, že se to tak jako rozdělilo, že už se tak jako dopředu ví, v kterých divadlech se jaký kusy no a jako dělají. Tak je tady plno lidí, co už má tu zkušenost, ne? Jako, no. Že v těch, protože když si se to učili a bylo to něco novýho. No, ale a vyrůstají už noví lidi, kteří už vyloženě studují jako muzikálový obor. A zlepšuje se to? To já myslím, že jo. Jo. Já myslím, že jako teď se tady opravdu hrajou krásný, jako krásný věci. No to jo, a je toho plno, že jo. Je to, ta produkce je obrovská. No ale na druhou stranu, tak vy to můžete posoudit, protože to děláte dlouho. A velký role. No, já jsem třeba byla hrozně šťastná za to, že mě potkala ta Fanča, to je prostě jako já mám pocit, že pro ženskou mýho věku nebyla napsaná jako hezčí role. Tam je jako všechno, a ještě tím, jak je to vlastně o té jako herečce a jak si tam jako můžete všechno prožít a jak je jako veselá, a přitom ten příběh je smutný. Čít, ale s tou ženou ve vašem věku bych byl opatrný, ano. Protože není problém 20-letou herečku nalíčit na stařenu, ano. Ještě za to dostane cenu většinou, že vypadala tak staře. V obráceně to samozřejmě nejde, to je určitý úskalí, ale to je úskalí v řadě profesí, ale to si myslím, že... Ten věk do určitý doby je jedno, můžete zpívat i mladá, že jo, se to dolíčí a tak dále. To je ono. No, ale ono u nás se na to trošku moc kouká, nebo málo kouká na to, co všechno ženy můžou hrát, tak pořád se žije trošku s tím, že pro ženy je málo rolí, ale není to pravda. No není, tak ta Fanny speciálně je fakt jako výjimečná. A nebo třeba byla skvělá Mary Poppins, kterou jsem měla možnost hrát a to prostě byla jako úplná radost. No, tak si musíte vytipovat sama něco. Jo, to jako do budoucnosti, no. No tak to já vůbec nevím. No musíte se koukat na muzikály nějaký. No, to bych musela zase jako, nevím úplně. No to byste musela třeba letět letadlem hodinu, no. Třeba ne, do Londýna. Já jsem se dřív jezdila, jako měla jsem období, jsem se jezdila koukat ven, ale tam nebylo jako, že pro starší muzikály. Ale nekoukejte pro starší. Koukejte pro mladý a pak řeknete, že děláte moderní pojetí, že jste trošku starší. No, to je dobrý. Oni vás přinesou na jeviště. A lidi vás budou obdivovat, jak hrajete tu mladou, no. Stanete cenu a je to. Ale je pravda do určitýho věku. Pak už je člověk ve věku, že neví, že je nejvyšší, tam už to není tak dobrý, no. Ale poslouchejte, vy, když jste studoval ten muzikál, takže vy taky zpíváte, jo? No já bych se skoro povedal, že recitujem pěkně. Jo? Ano. Od toho jsou tu jiní lidé, kteří zpívají. No ne, tak já si to nemám představit, že bych studoval muzikál, ale nespíval bych.
No takto, ja som mal v ročníku fantastických spevákov, akože dal som nejakých pár tónov, áno, mal som nejaký ten rozsah. Měl ste smůl, že tam byli sami dobrí speváci. Presne tak, áno, bolo to také trošku. Takže ste sa nečekane dostal na vocas, takzvane. No a tady... To trošku slovenčine znie inak, ale... No, vím jak, no. Ale svojím spôsobom máte pravdu. Ale teda, tak na Slovensku byste řekli, že to bylo v piči, no. No, ale prosím vás, jak byste charakterizoval ty role, co hrajete tady? Milovníky? No, tak v žiadnom prípadne milovníkov nehrám. Hrváče? Hrám agresívnych. A či myslíte, že to je? Viete čo, ja si myslím, že to je asi, že by mojou tvárou? To mne nepřijde práve. Ne, vážne? Vôbec nie? Ne, ne. Jako vôbec mne nepřijde, že by ste byl ako tváří ten typ agresor. Spíš na napadení, ako. Dobre, dobre. Kdybyste hrál hodne napadaný, tak to bych ako... Chápa. Okay, no tak ale ono to je aj hrám aj takých, ako ste povedali pred chvíľou, no. Aj také dostanem postavy, no, samozrejme. Tak možno viete, niekto hovorí drevokocúr. No, drevokocúr je veverka, ne? Áno. A není. Není. To sú akoví český žerty. Áno, áno, áno. No. Doslovný preklad. Sem vieči Slovák, než si myslíte. Vážne? Prečo? Preto. Ale som na Slovensku jak doma. To vy ste tady pořád, ja som tam. No viete čo, ja som tam doma. Na Slovensku. No vy taky. No, a prečo si tam ako doma? Tak, takže lebo máte... sa mi tam páči. Áno. Prečo by som tam nemohol? Se tak cúram. Také výletíky, ja sa tak cúram. Také výletíky po D1, hej? Hej. No, tak to teda nezavidím. Tak vy môžete sem, ja nemôžu tam, nebo co? Tak opačne to bolo teraz, keď som išiel sem, tak to bolo opačne smerom na Bratislavu celé upchaté. Na Bratislavu? Áno. No, tak to tam bola nejaká nehoda, pa inak tam je prázdno. Ne. Za Brnem, hele. Wow! Do Brna, na Rváno a za Brnem. Niekto na koni občas. Wow! To sa vráceli všetci Slováci, čo pracujú v Prahe domov. Dneska. Dneska. No to jo, to je něco jiného. No tak to já znám, já s nima jezdím vlakem. A jak jezdíte vy do Prahy na natáčení? Já jezdím vlakem. Taky vlakem, ano, no. Samozřejmě, je to pohodlné, učím se texty, spím. No ale ještě s tou citlivostí, zatím jste mě to moc nevysvětlil. Mě to zajímá hlavně ve vztazích. Mm-hmm. Konkrétně? Konkrétně třeba k ženám. Jaj? Já. Tam jste taky citlivý? Jste se tak cynicky rozesmal, až se mi chtělo brečet. No viete čo, áno, som voči, akože... Ne voči. Z očí v oči, ale nie, áno, samozrejme, ja ženy považujem za svätý grál, takže... Za svätý grál? Áno. A proč? Pretože prinášajú život. No to vieme, ale... Ako... No, ženy sú víc než svätý grál. Cherche la femme. Za každým úspechom chlapa je žena a je to čistá pravda. Je? Je. Historii někdy dokonce teraz... chlap spotřebuje víc žen na ten úspěch. Myslím, to... Čili správně je to za každým úspěchem jsou ženy. No, mým novým překladu. A já... My jsme ho mohli pokrstit, ten překlad. Ne, ale tak tam jde o to, jestli jste citlivej. Čili vy si dáváte spolu, tak to je ale hezký. To je taky dialog. No to je hezký. Ale... A jako jeden spustí a druhý se hned přidá, nebo chvilku to trvá? My to máme naraz. Vy najednou se na sebe podíváte a oba jste ubrečeni. Ano. Pak to ale krásný souznění. Ne. No tak to se vám daří, tak to jste šťastně. Teďko, viete čo, partner... mám výborné období, teraz vážně se cítím velmi dobré a musím povedať, že čím jsem starší, tak se mi něco v hlavě, tak jakože mě si někam jinam a je to v poriadku. Ono to tak pořád nebude. Ne? To se dlouho zlepšuje a pak to zase jde dolů. Já vám neverím, protože to je len úhol pohledu. Pokud se tak člověk nastaví, tak to je v poriadku. A jde ďalej, jde. No jde. Pak když nemůžete chodit, tak si nemůžete říkat jde. Ale já nemyslím jako chvoza. Protože vás zlobí kolena. Jako.
Ja nemyslím akože chôdza, ja myslím ako myšlienky. Ako obrazov, no. Áno, áno, že idete. No tak to. A hlavne to neskutočne rýchlo letí všetko, nezdá. To letí sa, a potom... Však už idem kupovať na Vianoce dárčeky teraz za chvíľu. Dete? No tak mám pocit. No a vy jste takový jako exaltovaný úplně v těch... Vy už teď myslíte na vánoční dárky? No nie, tak jsem to nemyslel. Já to myslím, že nemáte pocit, že to neskutečně rýchlo letí v poslední době všetko. V poslední době? Áno. No bude jak živa. A nemáte pocit, že za 4 roky se to fakt zrýchlilo o dost? Za tyhle poslední 4? Áno. Ne, to nemám. Nemáte. Ne. Tak já mám že posledních 60 let je fofe. Tak já si jdem poplakat. Vy hrajete hokej někdy? Někdy jsem hrál, no. Někdy, jo. Někdy, už si nepamatujete ale asi. Ale pamatuju, kdy. Ještě na vysoké škole a jeden můj kolega mě tak sundal, že od té doby už nehraju. Už ne. Prosím vás, když jste tak citlivý, tajemný, jak jste na tom s těma moderníma technologiema? Jako co? Co asi co? Nevím. Říká moderní technologie, jako, tak nemyslím trakař asi. Co je? Moderní technologie. No, co je? To je pojem jako, že všechno, co to je? Co je, jako plaveme, nebo co je? Konkrétně, co myslíte? Kompy. To a je... Ne. Toho jsem se zbavil. Zbavil? Ano. Jo. A kdy jste začal? Už jsem musel. Ale kdy? No, už jsem musel. A kdy? Když jsem zjistil, že je to zapotřebí. Aha, a pak přišlo zjištění? Že já mluvím česky. Konečně. My si rozumíme. No, konečně. Proto jsme to trénovali. No, jak jste na tom? No, jestli jste takový moderní muž trošku. Ne, vlastně tak to ne. Sociální sítě vůbec, absolutně. A čo sa týka počítačov, tak tie využívam len minimálne a čo chcem, tak si vyhľadám a hlavne čo potrebujem, tak si vyhľadám alebo sa oboznámim s tým. Ale väčšinou som to tak trošku posunul dozadu. A vaše partnerka? Moja partnerka pracuje s počítačmi. No, práve. Áno. Nedojímá vás to? Nie. Ne, toto ne. Ne, ona, když je u toho kompiútru, myslím. Ne, absolútne. Vôbec sa to vôbec nie. Ale když jsem se ptal na partnerku, jak jste se tak šťastně rozesmál teďko? Tak lebo ji mám rád, no. Jo, jak jste spolu dlouho? 3 roky. No tak to je krásný. Ano. Tak to vypadá dobře, ne? No, tak já takto, tak já jsem... Tak jsem nějaký spokojný, jakože dobré je to. Jo, ale je samotný to... vám je to divný nějak. Jste z toho sám zaskočený? Ne, já jsem hledal jiné slova, aby to nebylo takto... Tak můžem to, počkat. Ne, lebo keď to... Děkujem. Lebo keď to zazní, že jsem akože spokojný, tak to je také, že to většina lidí povede. Ale to je fakt jako také... Také dobré, silné, by som povedal něčo. No tak to není tak dobré, silné je horší ještě než spokojný, jako... Ako? No ne, dobré, silné není dobrý popis, že jste jako šťastný, že jo. Jste šťastný, ne? Ano, a v slovenčině je to v poradku, že je to také silné, dobré. No to v češtině také silné je to samé, co ve slovenčině. Že to je takový silný. Fakt? No to se, nerozptilujte se, ale... No, dobré. Že jste jako šťastný. Ano, jsem šťastný, mám velmi dobré období teraz. Ano. Protože ono předtím to nebylo tak úplně... Ne, tam, tak samozřejmě mi bylo trošku rebelstva v životě, ale... Prosím, som rád, že som si za to prešiel tým rebelstvom. A čo ste dělali? Ako ale všetko možné. Ale. A to ste neplakal, ale ne? Ne. To ste sa hihotal, co? Aj. A takový ako sa studentský léta, jo? Takže samozrejme, no tak vysoká škola a potom kapela OX, tak to bolo taký... Pití nejaký, ne, asi, že? Viete čo, to myslím si, že tak přiměřeně. Jste se pustil do té češtiny, tak to... Tak no ne, pití, ne, trošku, holky, že jo? No. Holky, že jo? Čo vám na to poviem, viete čo? Pravdu. No však viete, že to je až také konkrétne silné, čo ste teraz povedali, ale som rád, že toto obdobie,
ktoré bolo fakt dobre plné, mám za sebou. Pro? Tak, lebo mi je lepšie teraz. Už ste nemoh, jo? Nemoh. A vy máte nejaký trauma z toho? Nemám. No, to nám. Jako nikdy zpátky už, jo? Ne, tak ne, však veď, prečo? Tak spousta chlapů na to vzpomíná jako na nejhezčí období. Já nehovorím, že to bylo zlé, ale je to v pořádku. Říkal jste, že jste rád, že to máte za sebou. No to jsem rád. Tak jste tam měl nějaký trauma nebo co? Nemal jsem žádné trauma, všechno to bylo v pořádku. Prežil jsem si svoje období na vysoké škole s kapelou, sťahovačky, presťahovačky, všechno možné prešlo. Sťahovačky? No ano, Praha, Brno, Bratislava. Jo, takhle, já myslel jako šaty, sťahovačky. Jako v šatni? V šatně. No, tak jako herec, že? Ne, já myslel obecně, že jste to bylo období jako sťahovaček, jako... Bylo to dobré období v tom, že jsem rád, že to mám za sebou a je to v pořádku. Jo. A co myslíte, že máte před sebou? Já řeším konkrétně právě teraz. Dnešek. No, celkovo tak akože práve teraz, lebo nechcem, tu budúcnosť samozrejme musí človek obaľovať v dnešnej dobe, ale keby som mal riešiť každý deň len budúcnosť, tak nežijem v súčasnosti. To je pravda. A tak, když řešíte teraz, áno, tak co řešíte? To je taký svoj vlastný projekt, ktorý pripravujem. Ten, co sme o ňom mluvili. Áno, tú ekonómiu, to riešim, to ma dosť baví. A myslím si, že pripravujem aj ďalšie veci. Jo, a vy teďko už nebudete jenom herec, vy už chcete byť takový trošku... Takto už je. Ja by som už... Mňa ako keby zaujal ten pocit, keď to mám povedať, že nie je čakať na telefón, keď vám zavolajú, no, ale keď herce, budete volať vy. Áno, no tak mňa niekdy zavolejte. Velice rád. Ale to je úděl herecký profesor. Čekat na telefon. Ano, ano. A nejkrásnější je ten graf, že to tak jde hore, to se tak bochníte v tom pocitě, jak to je úspěšné, wow, je, idem na vlně, a zrazu druhý den, a čekáte týždeň, dva. No a to vám je jedno, nevyděláte teraz. No tak začínám. Ale nehovorím, že právě prečo jsem jakože... Že to... No ale máte pravdu, je lepší to ovlivnit a být ten aktivní, kdo si taky něco. To druhá pravda je, že... Když člověk jednou herec je, ono těžko hercem nebejt, nebo málo kdo to dokáže, no. To je pravda, ano, je to také pod kožou zaryté, tento pocit, ale keď máte, keď si robíte svoje vlastné projekty, tak keď vás do něčeho zavolají, tak je to len plus. No a když máte hrát pláč, máte s tím problém? To záleží od situace, samozřejmě. Keď tam je něco, co mám hrát pláč a nevím proč, tak... Ne, ale vůbec, jako když na jevišti, nebo hrál jste někdy pláč? Ano, samozřejmě. Já ne? Ano, hrál jsem v několikých hrách už. Jo? Ano. Jste brečel? Mhm. Ale ne vždy to išlo. Dokonce zajtra mám inscenáciu Irská kliatba, se to volá, kde mám scénu, kde se musím rozplakat. Jo? Ano, kvůli tomu, že ma žena opustila. No to bych se asi rozplakal. Tak... Máte na to nějakou pomůcku hereckou? Ne, nemám. Na co myslíte, když se máte rozplakat? Nemám. Já to mám jako keby vo vnútri, že přemýšlím nad tím, na té postave znútra. No ne, někdy stačí si vzpomenout jenom na sebe samotný a člověk se rozbrečí. To je pravda. No, tak, ale tuto je používám. Ne. To nepoužíváte? Ne. No, ale tak vy inklinujete spíš k takovým filozofickým věcem, jak koukám tady, když chcete inscenovat toho sedláčka. Víte čo, toto ma zaujalo dost, protože vlastně to je o tom, jak se 4000 rokov hrněme do záhuby ekonomické. Ale nehrneme vy to furt, že se to teď řítí. A to, máte takový pocit? Nebo a nemáte ten pocit? Ne, nemám. Nemáte. A proč ho máte vy? No tak, lebo nemáte pocit, že idete jak stroje a stroje a stroje? Ne, já nemám. Vůbec. No vůbec, dobrý. Jedem a ne. Ne, vůbec. A vy to máte, jo? Áno, máte. A máte pocit, že se to jako... Stále, idem. Dopyt, tvorí dopyt, reprodukuje se, idem. Reprodukuje? No to vůbec ne. A mám. Však vy si to můžete dovolit. Mělo by se říkat Trump. No ale promiňte, já jsem... Ne, kde jsme byli? Ale ne, máme tu zásluhu, vy a potom ještě něco, než zapomenu, ale tohle první. Protože přijeli jsme do Burmy, tak se Barmy,
Pardon? Ak se tam musíte zaregistrovat, tak, tak zavolám na českou ambasádu a tam mi pošlu e-mail. A potom jsme na nějaký funkci a potkám tam chargé d'affaires, který ke mně přijde a řekne, vy jste Petrolom, já vás znám. A jsem říkal, vy jste viděli mé filmy snad? Říká, ne, já jsem vás viděl na Jan Krause. Jo. A takže my jsme se skamarádili. Aha. A potom jsme měli jednou problémy s vízem. Že jsme ze začátku měli vízum jenom každý měsíc. Takže jsme v Bangkoku a šli jsme udělat aplikaci na vízum a moje žena napsala na aplikaci, na otázku, kde je váš sponsor na vízum. Tak napsala Film Festival lidských práv. Mm-hmm. A dostali jsme tady to aplikaci zpátky s červeným fixem, okrouženo lidský práva, exclamation mark, a žádný vízum nebylo. Tak co si počneme? Tak jsme zavolali chargé d'affaires a ten nám pomohl a pomohli taky holandská ambasáda, 2-3 týdny práce a tu vízu jsme dostali. Takže ale kvůli vám tady se, jo. Ale vy to vlastně děláte jako pod, nebo máte podporu z Holandska, že jo? Jo. Mm-hmm. Jo. A taky jaký mezinárodní fondy. Co se kde sežene? Co se sežene, no. A tak dále. Jo. A kam se chystáte teď? Jo. S filmem? Film právě teď měl premiéru v Rotterdamu na festivalu, byl v kinách v Holandsku 12 měst, teď je tady. A teď máme štěstí, že prostě film se daří velice dobře a budeme cestovat po celém světě. Jedeme do Kodaní a potom do Hongkongu a do Singapuru a ani do Švýcarska a prostě bude po celém světě. Což je velice krásný pro sebe, že můžeš se podělit s obecenstvem, ale je to takový film, že je to film o nespravedlnosti v Barmě a jak se člověk může vyspořádat s nespravedlností sám sebe. Takže je to film, který my myslíme může velice pomoct barmanům v Barmě tam. Takže máme teď plán, že bychom chtěli ten film cestovat po celý zemi a ukázat to všude. Máme podporu ministerstva zahraničí v Holandsku, takže uděláme veliký projekt a naše ambice je ukázat film asi 2 miliony lidí v Barmě. Aha. Ale budete točit nějaký další film? Už máte vytipováno? Budeme dělat náš teď účel, protože vidíme, že v Evropě je teď spoustu problémů. Ano. Tak myslím, že by bylo dobrý udělat film o principu jako ideální v Evropě, obzvlášť udělat film o konceptu, co to znamená být doma. Jo. Aby jsme si uvědomili, že všichni máme tu potřebu být někde. Být doma. A takže možná bychom byli prostě citlivější k těm, kteří ten domov nemají, k menšinách a k těm uprchlíkům. Takže to je ten plán. To vám tady budou říkat sluníčkáři a to tady je nadávka vlastně. Teda od těch druhých. A víš ještě... Vy něco potřebujete ode mě? Já jsem nechtěl nic říct, ale tyhle filmy jsou drahý. Jo, já jsem si říkal, že to bude z téhle oblasti. Že nic nechcete jenom půjčit, ale ne na dlouho. No. Takový 20, a jak jste přišel let? Na to, že jsme možná příbuzní? Ne, právě jsem čekal tady, tohle ještě lepší, ještě jedna historka předtím možná. Já jsem tady s tím třetím hostem, měli jsme právě se střetí, jsme tady drink a už je 17.25 a já musím jako zpátky a trošku jsem nervózní a potom se dveře otevřou a já nevím, jako se dostat kam zpátky, tak se zeptám ty uchazovačky, jako uvaděčka. Ale uchazovačka je vysvětější. Dobrý. Můj synovec mi říká dokonce, že já mám jako takovou češtinu ze skanzenu. A tak já se jí zeptám ty uvaděčky, jak se dostanu teda backstage. A ona mi řekne, to není pro veřejnost, jako, a kdo jste vy? Jsem řekl, já jsem jako host. No. Ale kde jsme byli? Že jsme příbuzní. Příbuzní, no. A předtím, teda 2 minuty předtím, mi sestřenice řekla, já mám pro tebe, Petře, vtip, tohle bude dobrý. A ono Česko má prostřednictvím Václava Havla určitý spojení na Barmu, že jo, protože Václav Havel navrhl na Nobelovu cenu míru. Jo. Bohužel to jméno neřeknu přesně. Aung San Suu Kyi. No. Tahle. Ale a tam se to trošku zlepšilo, ale moc ne, že jo? Trošku zlepšilo, ale moc ne. Je to těžký. Měli 60 let diktatur a potom v roku 2015 měli první demokratické volby. Ale ona nesmí být prezidentkou. Nesmí být prezidentkou a představte si, že udělali zákon právě, aby ona nemohla být prezidentka. Proč? Protože má někoho v rodině, který má cizinský pas. Aha, jo. To je ten hlavní důvod. Hlavní důvod. No.